Dobrý den u Bystřického reportu. Jsme rádi, že se díváte. Místní organizace Českého rybářského svazu Bystřice uspořádala o víkendu tradiční jarní rybářské závody na rybníce pod nádražím. My jsme vyrazili na akci už v sobotu 27. dubna, kdy mezi sebou soutěžili dospělí, o den později byly na řadě děti. Letošnímu jarnímu ročníku rybářských závodů přálo počasí a tak se 71 soutěžících rozmístilo po všech stranách místního rybníku. Máme tady nějakou rybí obsádku, kterou jsme letos napustili. Je to kapr, jako obvykle, a pstruh duhovy, který doplňuje tu zajímavost toho lovu. Samozřejmě plave tady mezi něma další ještě amur, candát, tolstolobik a jiné bílé ryby. Boduje se u šlechtilé ryby, se měří na centimetry, to znamená celkový výsledek sčítaných centimetrů. U šlechtilá ryba, kapr, tolstolobik, amur, candát. Pomocné body pak byly za ulovení menších ryb, jako pstruh, kdy se za každý ulovený kus počítá jeden bod. Dále taky za plotičky a různé menší ryby. Někteří rybáři lovili pstruhy jednoho za druhým. Chytit kapra je ale mnohem těžší a jen pár závodníkům se to podařilo. Kapr je biložravec, který si pomalu nasává to krmivo dole na dně, pomalu si plave. Samozřejmě i ta voda, která je dneska studená, je trošičku hibernuje, to znamená, že jsou trošičku pomalejší a nepotřebují tolik té stravy k tomu, aby mohli přežít. Samozřejmě pstruh je dravcem, je to lososivita ryba, která se zajímá o to všechno, co se kde hne, co kde spadne, a prostě je taková aktivnější při tom, dá se říct, lovu nebo pořizování si té potravy. Dubnové počasí je doslova aprílové. A tak několik dní panuje téměř léto, které další týden vystřídá zima a sníh, a to se opět změní na letní počasí. A to má na lov ryb také svůj vliv. Dva týdny tomu byla teplota 25 stupňů, venkovní voda měla 15 stupňů a dnešní měření ukázalo, že vodu máme pouhých 8 stupňů, takže ten obrovský výkyv má velký vliv na tyhle ty kaprovité bílé ryby, protože oni prostě se podle té teploty řídí, ten dravec má tu metaboliku trochu jinou, takže ty jsou pohyblivější. Větší pohyblivost pstruhů potvrzovali dva závodníci z Karviné, otec a syn, kteří střídavě vytahovali pstruha za pstruhem, zatímco kapry vyhráli pouze v tombole. Jak jste se z Karviné dozvěděl, že tady jsou rybářské závody, co vás vedlo jet až sem? Od známého, co to tady pořádá, jsme se to dozvěděli a s radostí jsme se zúčastnili. Prostředí je velmi dobré, řekl bych, že to mají jako dobře zařízené a je to dobře promyšlené. Když se tady člověk dívá chvíli, tak jde vidět, že vy vytahujete fakt suverénně nejvíc ryb. Tak na co vy chytáte? My chytáme na obyčejné červy. Co už jste dneska ulovil? Co je váš největší úspěch? Já si největším úspěchem bych řekl, že byl pstruh okolo 42 cm, možná to je moc, spíš tak 38 cm. A čistě jenom pstruhy jsem dneska chytal a chytil jsem jich tak těch 14. Já jsem rybář od 6 let. A syna k tomu vedu taky vlastně od jeho 5 let, takže je to víceméně po mně, tak jako, že ho vedu vlastně k tomu rybářskému sportu. Vy jste dneska říkal, že vlastně syn objevil ten trik na to chytání, tak jak to je? Ten největší trik tady vlastně na té vodě je ten kysilon. Ráno jsem chytal na klasický kaprářský prut, první dvě hodiny bez jediného záběru, bez jediné ryby, a zatímco syn na tenký kysilon prostě chytal jednoho pstruha za druhým, tak jsem to taky přehodil na druhý prut, který mám s desítkou silonem, no výsledek se dostavil, 22 ryb. V čem to je, že té rybě se víc líbí ten tenčí silon? Nevidí ho a to je kouzlo toho chytání. Háček je zakrytý červem a silon není vidět. Bystřičtí rybáři se po celý rok o rybník starají. V minulých letech je trápilo zabahnění a také tráva, která se ve vodě rozšířila. V letošním roce ale nemají problém ani s jedním. Letos jedeme v třetím ročníku, to znamená při teplotě, která se zvedne na těch 15-16 stupňů, budeme aplikovat třetí dávku této bakterie pro letošní rok, kde chceme tuto akci prozatím ukončit. Úbytek bahna je znatelný, citelný, voda má velmi dobré parametry a samozřejmě i ty rostliny, i ty trávy, které minulý rok nás tady zahlcovaly, jsou, dá se říci, v klidu a vypadá, že ta situace je velmi, velmi dobrá. Právě díky odbahnění a zlepšení kvality vody se bystřičtí rybáři pokoušejí na rybníce o vlastní odchov ryb. Tady v tom rohu je takové zajímavé místo, z tomu se říká takový biopás nebo biodiverzitní místo, kde jsou nachystané koše pro vytěr, candátu a jiných ryb, to znamená umělé vytěrové místa, aby se tam nechytalo, aby se ty ryby tam nějakým způsobem mohly zdržovat, měli klid a zkusili se samostatně tady a v klidu rozmnožit a naklást ikry. Pokud se rozmnožení podaří, budou
si ryby růst a žít v rybníce a přidají se pak k dalším možným úlovkům v rámci rybářských závodů. Je mnoho tradičních slavností a událostí, které spojují místní obyvatele a přináší jedinečnou atmosféru. Jednou z těchto událostí je stavba Májky, kterou v obci postavili v úterý 30. dubna. Tradiční Májka, jejíž stavba byla nejčastěji prováděna místními obyvateli, sloužila jako středobod pro nejrůznější slavnostní aktivity a byla místem, kde se lidé setkávali. Tato akce byla iniciovaná naším starostou Romanem Vrublem, ale zapojila se do toho celá řada jiných subjektů a lidí. Májku nachystali technické služby Bystřice, dostali jsme ji od Hajného z Křivé, místní hasiči tady dělají občerstvení a vlastně ten dozor nad vatrou a tuto Májku taky postaví. Stavění Máje se neobešlo také bez doprovodného programu. O hudbu se postarala kapela Novina. Je to celá řada z těch malých aktivit, které přinášejí hodně radosti. Hasiči, chlapi z technických služeb, Janek se rozhodli, že budou pro dnešek resuscitovat. Mám tím samozřejmě na mysli obnovení pradávných starých zvyků, které bytostně neodmyslitelně patřily k Bystřici. Májka je oslavována jako symbol lásky, plodnosti, mládí, ale také jako strážce obce. Já bych do toho vnesl ještě ten vzdělávací prvek. Je tady spousta malých dětí, je tady spousta malých spoluobčanů a je to tak trošku naše povinnost, abychom v nich oživovali ty krásné zvyky, kterými ti naši předkové prosluli a které jim tak trošku závidíme. Je to na nás, abychom to oživovali. Já tomu říkám, že je to cesta ke kořenům, cesta k pramenům a ty prameny měly neopakovatelné kouzlo a původ. Je to taky prastarý zvyk z pogaňských časov, když je to vstyčí ten maj jako symbol plodnosti, života, radosti právě v maju, moj. A tu u nás je tež specifická taková tradice, že se to staví děuchům. Takže každý synek, jak se našel tom pravom, tak musel postavit tego maja a třeba ho vachovat, aby ho kdoši nezetnil, anebo ně to bože převěrtou, bo jak převěrtany, tak to potom o tej děuše tež mohlo coši pokazovat, jak už byl ten maj převěrtany. Nebylo to dobré, třeba ho ten maj vachovat celou noc, aby ho nikdo nepoštinul, nepřevěrtou. Co na to říkali z DPSky, že jim to tady uděláte takovouhle akci? To je vlastně takový smysl těchto akcí, zbližovat lidi ze seniory, kteří tady žijí, protože s rukou na srdci někteří lidé jsou tady osamoceni a myslím si, že to může udělat z toho jejich pomyslného podzimu života trochu jara. Takže my tady takové akce mezigenerační děláme a dělat budem, protože je to potřeba. Máme guláš pro ně nachystaný, pro děti hranolky, hot dogy, placičky a napití samozřejmě pivo, alko, nealko. Hledalo se místo, našlo se tady, my jsme s tím neměli problém, v podstatě bylo to na obci a na Ičku, co tam vymyslí, takže podle nich to tak nějak jede. V obci by chtěli udělat ze stavění Máje tradiční akci, která se bude každý rok opakovat a zbližovat místní obyvatele. Uvidíme, jak to v Bystřici zakoření, tento zvyk vždycky v Bystřici byl živý, ve všech obcích se Májky staví. Myslím si, že tato tradice pěkně spojuje všechno to, co bylo s tím, co je a jestli se to povede a přiletí nám nějaká čarodějnice, tak ji tady určitě dneska i upalíme. Jak návštěvnost na akci ukázala, i stavění Máje může být připomínkou, že staré tradice mohou být stále živé a inspirující a přinášet radost jak malým, tak velkým. Místní PZKO vás srdečně zve v sobotu 1. června na Bystřický zlot 2024. V parku bude pestrý hudební program, který odstartuje Batida Show. Těšit se můžete na The Silhouettes, Kai a nebo Michała Kovalonka. Vrcholem večera bude vystoupení elektrických kytar a crescenda. Na závěr zahraje John Wolfhooker. Tuto kapelu vystřídá DJ, který bude hrát až do brzkých ranních hodin. To je pro tentokrát vše. Mějte se hezky a na viděnou zase příště.